Dobré ráno, přátelé, je přesně 5 hodin ráno a já musím stávat, protože mě dneska čeká jeden velice náročný pracovní den v jedné nadnárodní společnosti, kde můžete sehnat práci i vy. Tak se pojďte podívat, jak to tam chodí. Americký Parker Hannifin Industrial zaměstnává po celém světě na 55 tisíc lidí. Své pobočky má ve více než 50 zemích světa. Společnost je mezinárodním lídrem v oblasti technologií a systému řízení pohybu. S produkty firmy se můžete setkat například v dopravě, při těžbě surovin, ve zdravotnictví nebo u těžké stavební mechanizace. Tak, já mám pro vás připravenou pracovní smlouvu. Mě samozřejmě zajímají hlavně peníze. Peníze, takže náš nástupní plat je 18 000 korun, skládá se ze základní mzdy, variabilní složky, což je měsíční bonus a kvartální prémie. A budu mít smlouvu na dobu určitou nebo neurčitou? Jelikož prosazujeme rovnocenný přístup pro všechny naše kmenové zaměstnance, tak pro první půl rok budete mít smlouvu na dobu určitou a následuje smlouva na dobu neurčitou. Tak já vám to teda podepíšu. Takže mám pracovní smlouvu, jsem proškolený, mám vstupní školení a teď mě poslali za váma. Co tady u vás? Tak, teď se nacházíme ve skladě ochranných prostředků, já vás vybavím, půjdeme na šatnu a můžeme jít na pracoviště. Znamená to, že mi dáte montérky, boty, triko a skřínku. Tak, přesně tak, ještě dostanete ochranný brýle, který se musí nosit všude na provoze, vybavím vás, půjdete se nahoru na šatnu převlíknout a můžeme jít na provoz. Tak jdeme na to. Výroba v Chomutovském závodě začala v roce 1997. Patří mezi největší výrobní závody společnosti ve světě a nyní zaměstnává kolem 600 lidí. Montují tu tekutinové přípojky, hydraulické pumpy, filtry a ventily i klimatizační obvody pro automobilový průmysl. Tak Tomáši, co tady budu vyrábět? No, budeš tady vyrábět multispirální hadice a hadice Sky. To znamená, myslím, že ta práce tě bude bavit. A uvidíme, tak pojďme na to, jdeme makat. Nejdřív si uděláme kolečko, abys viděl, jak vypadá divize HTA, kde jsou evakuační plány a zdravotní stanice. Dobře, tak jo, tak pojďme na to. Jdeme. Tak jdeme. Chomutovský závod Parker Hannifin Industrial nabízí svým zaměstnancům pestrou škálu zaměstnaneckých benefitů. Jmenujme například 5 dnů dovolené navíc, dále penzijní připojištění, příspěvek na sport a kulturu a nemalý příspěvek za bonus s názvem Kolego přiveď kolegu, za kterého získají zaměstnanci nemalou odměnu. Tak jsme zhruba v polovině pracovní doby, máme pauzu. Jak je to tady s jídlem? No hele, na ranní máš stejný výběr jako na odpolední a vlastně v podstatě na výběr máš ze 3 hotovek, z minutek, je tam i bageta, wellness a 2 polívky. Takže si myslím, že na výběr máš dost velký.
Ale vaří tady celkem dobře. Jo, myslím si, že jo. Hodně se to zlepšilo v poslední době. Tak, dobrou chuť. Tobě taky. Máme poslední hadici za dnešní šichtu, 8 hodin za náma. Jak mi to šlo, Tomáši? Marku, dobrý, doufám, že to bude bavit. Hele, bavilo mě to a zítra přijdu 100% zase. Takže vidíme se na šichtě. To jsem rád, ahoj. Čau, parťáku, hele, já už teď ještě jdu za Luckou, za personalistkou, vy tady máte jogu. Jo, vidíš si, co potřebuješ. Tak já mám po šichtě a jsem tady na józe, to je zadarmo? Ano, je to v rámci našeho wellness programu, my se právě nacházíme v relaxační místnosti, tady probíhá mimo jiné i bodyforming, pilates, jak jsem říkala, je to součástí našeho wellness programu, je možné využívat i zdravá jídla v naší kantýně. Já jsem z Mostu, platí firma nějaký příspěvek na dojíždění? Příspěvek na dojíždění se pohybuje od 20 do 40 korun za odpracovanou směnu podle vzdálenosti k pracovišti, s tím, že Most patří mezi ty nejvzdálenější lokality, to znamená 40 korun za odpracovanou směnu. Já jsem si vyzkoušel dělnickou profesi, je možný nějaký kariérní postup tady? Samozřejmě je možný, je samozřejmě k tomu potřeba hlídat naše nástěnky, kde zveřejňujeme veškerá volné pracovní pozice. Dále máme zaměstnance ve výrobních linkách rozděleny do operátorů 1 až 4, s tím, že každý nový nástup je operátorem 1, což je teď váš případ, a je možné se dopracovat až na operátora 4. Dobře, tolik tady práce v Parker Hannifin Industrial. Pokud vy byste tady chtěli pracovat, kontaktujte Lucku a její oddělení HR, anebo sledujte tyhle webové stránky, kde jsou volná pracovní místa.